Představte si, přátelé, romantický letní večer na zřícenině hradu ze 14. století a k tomu vlídné tóny keltské harfy a violončela. To je jistě povznášející představa, kterou elegantně naplní duo Bárka, sestávající ze skvělých muzikantů, harfenistky Orchestru Národního divadla Ivany Pokorné a violončelisty Symfonického orchestru Českého rozhlasu Pavla Barnáše na Borodíně u Tábora 5. srpna od 8. večer. Na koncert nazvaný Vlídné tóny s Bárkou na Borodíně vás i s odkazem na informace na webových stránkách barkamusic.cz rád a upřímně zve Jiří Kasal, autor pořadu Vlídné tóny na vlnách Českého rozhlasu České Budějovice.